Takže, čuska buska. Ahoj. Dneska jsme si připravili druhý challenge z kořice. No, ta paprika nebyla vůbec dobrá. Fuj, ty pliveš po sobě. Tak a teď musíme jít. Nasypej si. To nepůjde nabrat. Půjde. No tak. Radši nasypám. Ale já se bojím, že to vysypá. No tak počkej nad hadrou. No ne, ona už je tak dost špinavá. Mám v podstatě ještě vodu tu papriku. Ne celou, jo, prosím tě. Celou? Ne celou, říkám. Ale ty máš celou. Ale jakože, že si ji neber celou. Počkej. Já ti to naberu. Já ti to naberu. Nedělej to. Vysypeš to kamu. Nechceš si vyměnit lžičky? No. Tam ještě je. Podrž si to. Dobré. Jo. Takže Jdeme na to. 3, 2, 1. Jedna. Teď. No. tak.